Raslík Krau a Paulík Betanu si vesele brnkaj na housličky a cestují si v klídku po Karibiku, dokud nenarazí na bandu rozvohněných frantiků. Zami! Všichni k zami! No a pak už se kluci do toho pořádně opsou. A bitevní orgie můžou začít. Master and Commander, odvrácená strana světa. V pátek večír.